Krásný dobrý den u dobrého vína. Dnes se podíváme ke Kyjovu. Tady totiž najdeme ve Skalce vinné sklepy Skalák. Vinné sklepy, které založil pan Šebesta, dnes už je v podstatě předal své dceři Leoně. A nepředal jí toho málo. Kromě vinných sklepů je tu obrovský penzion, restaurace, krásná rotunda, velmi úchvatné prostředí, které rozhodně stojí za návštěvu. Velmi doporučuji. Doporučuji i Sauvignon, výběr z hroznů. Polosladké víno z ročníku 2013. Víno získalo stříbrnou medaili za 87,6 bodů. A rozhodně stojí za ochutnání. Podívejte se na tu šperkově zlatou barvu. To, co nemůžete cítit, je velmi bohatá, zralá vůně z angrešty v podobě čerstvé i marmeládové a se zralými peckovinami. Chuť je bohatá, oblá, s takovými mazlivými tóny marmelád a s pikantní rybízovou kyselinou. Co k tomu výraznému vínu podávat? Proč třeba ne mladé, ještě mléčné kůzle, nadívané čerstvými špenátovými listy, mezi které se zamíchá trocha kopřivy? Zkuste.